modeláři a modelářky, vítáme vás v roce 2025. Doufám, že jste si všichni pořádně odpočinuli a měli spoustu Eduardích dárků pod stromečkem. Dneska tu mám prvního hosta Vladimíra Šulce. Dobrý den. Dobrý den. A s ním si budeme povídat o novinkách na únor a trošku na leden. Budeme rozebírat náš online placený časopis. Taky se zmíníme o ideji, ale to ještě není všechno. Budu tady mít druhého hosta, Kubu Nademlinského, a s ním si budeme povídat o doplňcích na únor. A já bych se chtěla na začátek zeptat na palubu letadlové lodi, která mi mezi novinkama trošku vyčnívala, tak jestli byste mi o tom něco mohl říci. No, vyčnívala, to je velká. A vaše čepice tady taky docela vyčnívá. Je vám zima? Je mi zima. Je v lednu, v únoru a v lednu je mi vždycky zima. Ale už jsem se zahřál, už ji sundám. Tak co ta paluba? Ta je reedice, ta k ní se vracíme. Je reedice, ona je poměrně stará, ona už jí bude něco přes 20. Pěkně stará. No, plnoletá. A problematická. Ona je to vlastně jedna z posledních věcí, kterou jsme ještě znovu nevydali po požáru. Ty poslední zbytky právě schořely v tom prosinci 2020. A v zásadě se dá říct, že jsme se jí vyhýbali, protože je velká, komplikovaná. My třeba nedokážeme lisovat na našich lisech. A kde se lisuje? Teď se lisuje u Speciál Hobby v Praze. Dřív se lisovala tady v Sedleci, tam existovala firma M-Ward, která se ale mezi tím odstěhovala do Rumunska. To je trošku z ruky. Posílat paluby do Rumunska už jako není úplně ono. Tak kolegové ze Speciál Hobby tam mají nějaký větší lisy, tak nám to lisujou. Zaplať pánbůh, jinak bychom ji neměli. To není tak zajímavého, proč jsme se k ní vrátili zrovna k týdle. Tak dalo by se říct, že jsme se k ní vrátili, protože z těch palub, který máme, nebo z těch podložek, tak byla první po ruce. Byla první po ruce. Byla první po ruce, tak ji vylosovali, vzali a na zkoušku ji dali k speciálům, jak jim tady říkáme, aby vyzkoušeli, jestli to dokážou lisovat. Takže po nějakých obtížích ji teda nakonec opravdu vylisovali. A je to úspěšný? Už je vyprodaná? Je buď vyprodaná, nebo skoro vyprodaná. Už jí tam zbývalo málo a dává se, teď je znova v Praze a znova se lisuje. Budeme plánovat dál nějaké další paluby? Budeme. Nějaká měřítka jiná? Nebo... No, my máme 1:48 a máme tuším 4 tyhle podložky, nebo 4 typy a máme různý rozměry. První, co jsme kdy vyrobili, tak byly ty podložky s povrchem PSP, to jsou takový ty montované ocelové desky, s kterými se zpevňovaly letiště za druhé světové války. Vymysleli to Američani a pak to dodávali různě. My tady máme jednu ve sklepě. Originál? Originál, no, takový rezavej. Jsme získali tady z místního JZD. Tam to JZD? No, tam, když potom můžou jezdit tanky, tak potom můžou jezdit traktory. Že? No. Je to zajímavý třeba tím, že je fakt obrovská, ona má půl kila, takže spotřebuje půl kila materiálu. To je pěkný. No, když to speciálové lisujou, tak aby se jim to nekroutilo, tak to potom vylisování, nevím, si ho smím říkat, tak to zatíží kolejnicí. A nechají to chvíli jako pod tou kolejnicí, aby to zůstalo rovný. To je docela pracná výroba. Je to pracná, ale se taky nechají zaplatit. Když se vrátím ještě k těm novinkám na únor, P40 už máme u nás vyprodanou, dá se koupit u našich obchodníků. Je to tak? My máme vyprodanou kvůli předprodeji. Ty Royal Classy se prodávají v tom zvláštním předprodejovém režimu. To znamená, že my jich vyrobíme tolik, kolik nám jí lidi a obchodníci objednají. V minulém díle jste mi řekl, že jste chtěl 5000 těch kusů vytisknout. Kolik se nám podařilo? Je to jako v životě, jenom 4. 4, ale i tak je to dobrý, ne? To je dobrý, no. Já jsem ze 4 spokojený. Ale 5 by bylo samozřejmě lepší, kdyby modeláři, naši posluchači kupovali víc. Už máme nějaké ohlasy na P40? Už tu něco je. Měli to první recenzenti, měl to Pepa Choreň, ten to určitě taky zpracoval do svého podcastu, takže něco víme. Řekl bych, že v zásadě panuje spokojenost. A dokonce už vyšla první recenze. Já jsem si včera koupil modeláře
Prostějově na nádraží. A přečetl jsem si závěr recenze od Pepy Choreně právě, to recenzoval do modeláře. Píše tam, že to je hezká stavebnice a že chyby, které tam má, že nejsou tak úplně podstatné. Zručný modelář si s tím poradí sám. A máme nějaké recenze na nýty, kterých jsme tam měli požehnaně? Je jich tam hodně a nějakých těch 34 000, jo? Jsme si tady už jednou říkali. A chválí je lidi, jsou spokojení s tím, že jsou tak jako jednotně vymodelovaný, což je pravda, že se nám v minulosti vždycky nepodařilo. Takže teď tu máme jako velký progres, protože ty nýty vypadají tak, jak mají na celém povrchu letadla. Což je velký úspěch a můžeme na to být hrdí. Tedy. Taky nám to dalo pěkně zabrat. Jo, až se podaří natočit podcast se Standou Warchmanem, tak si to necháme technologicky vysvětlit, jak jsme to dokázali. Ano, tam se těšte, protože paní, která tady u nás pracuje, říkala, že to dělá všechny ručně, ty nýty, takže to... Jakože je vrtá, jo? Ne, vyrábí je jako každý ten nýt, potom si s ním dá práci. Ona? No. Jako na lise? Ne, v počítači. Jo, v počítači. No to asi jo, tam se to musí vymodelovat. No. Ale každý zvlášť ne, tam se to dělá jako přes celý ty nýtový řady a musí se to modifikovat, no, není to jako úplná sranda. Ale furt je to lepší, než dělat jeden nýt po druhým nejtovacíma kleštěma. To asi jo. No. Budete chtít ještě něco hovořit o P40, nebo se přesuneme dál k novinkám? No já ne. Když chcete něco vědět, kolik jsme jich prodali, to víme. No. Z toho 800 jsme jich prodali napřímo přes e-shop, ten zbytek je u obchodníků. A prodáváme teď ještě nějaké doplňky, nebo ty byly taky v předprodeji? Ty se prodávají pořád. Prodávají se pořád. Tam to bude jinak, ty doplňky ty zůstanou v sortimentu a ty budou dostupný pořád. Jo? Jenom ten Royal Class, ten teď v podstatě zmizí, u nás už nebude. Teď to, co odejde, to, co teď odchází obchodníkům, tak bude u nich, bude to možné koupit u nich. A my to nahradíme příští měsíc jako další edicí, což bude limitka Pacific Star. A na to si se můžete zase pozvat Richarda. Těším se, možná budu vyrábět krabici. To byste mohla. Jakože i malovat byste ji mohla. Ne, myslela jsem jenom ten design krabice, kdyby mi někdo dodal boxát. No a oni se mě ptali, jestli jako to můžete namalovat vy. Jo, to je pro mě novinka tohle. To zajímavé, se ptají mě, že jo? Jo? No. Dobře, no. Koukala jsem na únor, je ryze německý, jak je to možný. Tady máme G10, pak tady z Fokouše A3. Tak můžeme třeba říct, že tím potvrzujeme závislost českého průmyslu na německém třeba. Si otevřete seznam, tak to máte plný, jak jsme závislí na těch Němcích. No a co byste... My moc nejsme. Jo? My ve skutečnosti Němců jenom prodáváme, ale nedodáváme jen tam jenom náhradní díly, že jo? Takže my spíš těžíme z té historie. Chtěl byste něco říci o G10? O G10? To bych mohl. Tak to je G10, která byla vyráběná na území Československa, tehdy protektorátu Čechy a Morava, na Moravě, Tišnově, a po válce potom taky sloužila v československém letectvu, takže je to tak pro nás jako pro Čechy zajímavá záležitost. A samozřejmě tu českou verzi, nebo tu československou verzi, tam jako kamuflážní verzi máme taky. A pak je tam asi důležitá věc, modeláři se teď poptávali potom, jestli bude limitka Gustav Paar 4. Tak ta zatím nebude. Teď místo toho budeme dělat ty profipaky postupně. Takže čekáme na další verze? Oni jsou 3, to víte, že jo, modeláři to vidí taky. Jo, určitě taky. Takže tak jako postupně zpracujeme v profipacích a víkendech. Dobře. A tu limitku zatím vynecháme, protože ono to zase není až tak pestrý, že by to nabízelo tak jako velkou dávku různých markingů odlišných, takže si myslím, že ten Royal Class teď bude zatím stačit jako na takový ten větší úvod. Dobře. No. Ještě něco k novinkám, nebo už se můžeme posunout k našemu placenému časopisu?
No jak chcete, můžeme, ještě tady máme jednu, máme tady toho fotografa A3 ve čtvrtce, tak to je ve víkendu, jo, tak v tom našem vydávacím schématu máme úzus, že vydáváme limitku nebo Royal Class, potom vydáváme Profipak a pak vydáváme víkendy. Velmi často ty víkendy vydáváme ve chvíli, ten typ je v Profipaku vyprodaný nebo se chýlí k vyprodání, což je tento případ. Ta A3 by v Profipaku už měla pomaličku odejít ze skladu a nahradí ten Profipak bude nahrazen tím víkendem postupně. Všimla jsem si pěkného pozdranice červeného, což je skvělý. Když máte červenou rtěnku, tak to je ladíme. Tak jdeme na to placené. EMD. EMD, tomu říkáme my, ale je to Eduard Modelers Den, což je Eduardovo modelářské doupě česky. Ano. Vydali a proto je to vždycky EMD v angličtině i v češtině. Ano, je to obojetné, skvěle se nám to podařilo. Ano, no to není náhoda, to je schválně, že? Protože my tady všecko zkracujeme. To modeláři moc neví. Co všechno zkracujeme? No, P40, ano, výroba P40 se zkrátila. To taky, ale ty názvy, že jo. Když jsme dělali B17, tak ta se jmenovala Bloody 100, tak tady všeobecně to známý jako TBH. Fakt jo, to slyším teda já prvně. No to jste minula, TBH. jako novinářka, jak to můžete minout takovýhle věci. Já tomu říkám B17, no. No a TBH je rychlejší právě. A to EMD, to se taky tak vyvinulo samospádem, pro modeláře to je nový. Že jo? Na ty jsme s tím vyrukovali až teď, takže... Ale plánujeme to velice dlouho. No a my na tom pracujeme, my už s tím žijeme přes rok, takže už jsme si to tak jako pěkně jako zdomácněli a už tomu důvěrně říkáme EMD a je vidět, že už nám to proplouvá i do informačních kanálů a mluvíme o tom i s modeláři jako EMD a jo, už jsme měli první protesty na Model Foru, proč jako... Jo? Že, o čem? No, dnes si to není hloupý název, že je to moc dlouhý, klomný a proto tomu říkáme MD. Tak proto jako říkám, že my zkracujeme skoro všechno. Mohl si zvyknout, no. Že jo. No, co bychom třeba když jsme dělali Naši se vracejí kdysi, tak jsem mu říkal NSV. Jo, to si pamatuju. No vidíte. Jo, to už je hodně dlouho. Ty kódový názvy. Co přináší náš placený časopis? To asi všichni ví. Když si ho koupí, zábavu, rubriky, chtěl byste zmínit, co tam všechno bude? Ten, kdo si to ještě nepřečetl. Náš cíl je bavit. A ty rubriky jsou koncipované tak, aby si tam každý něco našel, takže mělo by to mít jako nějakou standardní skladbu rubrik. Měl by tam být kromě úvodníků, že by měl vždycky nějaký ten historický sloupek, aktuální sloupek. Teď tam krajní salámu, ano, a Finové. Ten tam měl ty Finy zakomponovaný, že jo, jejich přepadový komando. A měly by tam být rozhovory, pokud je budeme stíhat dělat. A měl by tam být vždycky historický článek, měl by tam být představení aktuálních novinek, no a nějaký ty úvahy kolem toho. A budou tam taky stavby modelů. A v neposlední řadě vám přináší slevu 10% na našem e-shopu. Jo, jasně, tak my nedáváme slevu zadarmo. A když si koupí modelář EMD, tak dostane slový kupon na nákup na e-shopu. Tak, máme už nějaké ohlasy na EMD? Jak se jim čte? To bych chtěla vědět já. Třeba mi to napište do komentáře, jak se vám to čte. No tak zatím máme ten komentář k tomu názvu akorát. Jo, komentář k názvu. Tak jak se vám čte, že je na šířku, skladba a podobně, tak mi třeba napište do komentáře. Mně se třeba na šířku čte dobře. To je to dobrý. Jo. Jak na počítači, tak na telefonu, na tabletu. Při domě je to v pořádku? Mně taky. Tak jo? No. My jsme spokojení? Tak je to upřímně řečeno úplně jedno, jestli to čte na výšku nebo na no. Ještě tam pak časem budou i reklamy. V EMD budou reklamy. Kolegů, modelářských firm, časopisů, obchodů a tak. Je něco, co byste chtěli ještě o tom časopisu zmínit? No, ať nám drží palce, ať ho kupujou, protože když ho nebudou kupovat, tak ho přestaneme dělat. Dobrá, přejdeme k ideji a já bych se chtěla zeptat, proč jsme změnili místo, protože jsme byli minulý rok v Milovicích,
Proč Litoměřice? Jsou blíž. Nám, jo? No, jasně jsou k nám blíž. Akorát, Tak Milovice jsou 2,5 hodiny cesty a tak je to tak Litoměřice uprostřed půl hodiny. republiky. No. Pro nás jo, myslím, že na tu dopravu. Ano, jsme trošku sobečtí, takže ti, kdo přijedou z východu, tak pojedou delší cestu. Ale zase D5, to je jedna z nejlepších dálnic. Nebývá rozkopaná, pojede se jim dobře. Co nás tam čeká? Je to nové prostory. Už to máte schlídnutý? Máme. Byli jsme tam, prošli jsme si to, bez toho bychom tu volbu neudělali. Tak jsme došli k závěru, že to bude lepší. Že to bude pohodlnější jak pro nás, tím, že to bude blíž, ale bude to pohodlnější podle mě i pro modeláře. Protože ten prostor toho výstaviště, je to areál, který je koncipovaný pro pořádání výstav. Jo, není to, v těch Milovicích to bylo určitě fajn, měli jsme tam ty tanky, mohli jsme tam lítat s letadlama, jo, ale bylo to trošku z ruky, byla tam trošku problematická doprava, pokud jste neměli auto, a byla tam ta prašnost, tam se ta kritika jako hodně stupňovala, protože už tam modeláři vyhrožovali, tam nebudou jezdit, protože se jim tam zapráší modely. Jo, to byl asi největší mínus. Na druhou stranu zase furt na tom dělají tu patinu. Takhle jim tam vznikla sama od sebe. Že? Ale bylo to relevantní určitě. A další věc je, že ta výstavní hala, ve které jsme pořádali, to není vlastně výstavní hala pro pořádání výstavy. Je to výstavní hala pro exponáty, statické exponáty, když se tam navozí, lidi si tam chodí prohlížet. Před každou výstavou se to muselo vytáhat ven, což byl taky jeden ze zdrojů toho prachu. A ve skutečnosti z toho prostoru tam spousta prostorů furt byla zabraná těma exponátama, takže on to bylo velmi, velmi prostorově omezený. No, bylo to pěkný. No, bylo. No. Ale i na těch lávkách třeba to, že ty modely byly ve výšce, tak to tam bylo trošku problematický, protože ta šířka těch lávek byla limitující, takže to byl jeden z motivů. No. Dobrá, už mám nějaký program vymyšlený? No, ten program bude tak víceméně standardní. No, to je zaběhlé léta, dělá se to v podstatě pořád stejně. Takže tam budou jenom nějaké modifikace, ale taková ta standardní náplň, že tam budou kotle, budou tam besedy, budou tam nějaký zajímaví hosté, budou tam workshopy, tak to zůstane zachované. Bude tam modelářská výstava samozřejmě a to je ten základní rámec. No, co bude problém, tak tam asi nebudeme moct mít letovou ukázku. Na to jsem se chtěla zeptat, takže nebude. No, ještě to nevíme. Je to ve městě, takže je to horší. Je to ve městě, je to horší, že ty letadla nesmí nad aglomeraci. No, ale když jsme byli na IDEI v Butovicích, tak jsme vezli lidi někam dál a tam byla ukázka. Je to tak. No. Tady je taky letiště, celkem nedaleko, ale ono to výstaviště v podstatě na kraji města. A kousek o to je jako pole, nad kterým by se teoreticky mohlo lítat. Takže tady nějaká možnost nám bude. To majitel. Takže ještě to není 100% mimo, je to pořád jako ve hře, že by tam letová ukázka mohla zůstat. Co tam ale určitě bude, tak tam bude ukázka techniky, takže nepřijdeme o bojovou techniku, protože už jsme dostali nabídku klubu vojenské historie litoměřického, myslím, že jsou z Litoměřic, a bude tam nějaká americká technika. Nějaký jeepy, dočky, bude tam Greyhound, takový ten šestikolovej americký obrněný vůz, a je tu i nějaká šance, že bychom tam mohli dostat pojízdního Shermana. Takže to zatím je tak 50/50. To zní dobře lákavě. No a je to drahý, protože ten Sherman by musel přijet až někde snad ze středních nebo východních Čech. Jako ne, že by jel po silnici sám, byl na Valníku. Jo. Ale ten převoz na tom Valníku, je to asi 100 000, což je v podstatě totéž, jako když nám tam letěl Mustang v Milovicích. No, takže je to poměrně drahá věc na plazivce. Já jsem koukala na plán, že to je několik hal složených, takže my budeme mít tu naši výstavu
různě po těch halách? Někde budou modely, někde bude workshop, nebo jak to bude? Je to tak. Těch hal je tam tuším 5. Teď si nejsem jistý, jestli jich budeme mít 5 nebo 6. A oni jsou tam soustředěny takové podkovy kolem toho centrálního prostranství, kde bude catering, případně ty ukázky. Venku někde bude catering? On bude venku. Oni tam budou, jednak tam nějaký stánky, a jednak tam bude velký stán vojenský. Má nějaký jako šílenou váhu. Jo. A tam bude část toho cateringu a zároveň jednu z těch hal vyčleníme, aby to byla taková záloha, taková mokrá varianta. Kdyby nedej, že začalo prchat. No to nikdy nevíte, to počasí je takový záludný. Většinou na idei neprší, myslím, pršelo asi 3krát. Zase, když prší, tak je to... No Milovice si pamatuju 2krát pro pršení. No, tak ano, jednou nám myslím, pršelo v Plzni. V Plzni nám pršelo teda před jídem a způsobilo to povodeň. Ale to jsem tam ještě nebyla. To už bylo dramatičtější, ale vždycky, když pršelo, tak to bylo otravný. Ať jsme byli, kde jsme byli. Což tady by bylo taky, bylo by to nějaké omezení. Takže budeme tam mít pro jistotu mokrou variantu, zálohu, že do jedné z těch hal můžeme šoupnout to, co by bylo jinak v tom stanu, aby mohli být lidi v teple a v suchu na jídlo. Nicméně ten catering by měl být mnohem lepší, než byl v Milovicích nebo než byl v Lysí, protože tam byla taky vždycky kritika, že stojí fronty lidi. Vždycky se něco najde. Fronty budou stát vždycky, protože obvykle lidský druh chce obědvat kolem 12. To se nedá zvládnout bez front, podle mého názoru. Ale určitě to bude jako kvalitní, bude tam několik nebo řada různých variant, kam můžou jít, bude tam určitě zajištěný kafe, modeláři potřebují pivo, to tam bude taky, bude dobrý pivo a mohlo by to fungovat dobře. No a jinak, tak těm halám, tak budeme v těch 5 halách a bude to tak, že v jedné hale bude většina obchodníků, za ní, takhle za rohem je hala, tam budou kotle a besedy. V další hale budou workshopy a jsou tam 2 haly, se kterými počítáme na vystavený modely. A mezi ty vystavený modely možná přijde nějaký ten obchodník ještě, aby to jako nebylo úplně jako nudný. No. A co parkování? Je to ve městě? Máme to tam nějak ošetřený? Tam je parkoviště hned u toho areálu, a to máme v rámci toho nájmu toho areálu. Takže se návštěvníci nemusí bát, že by nezaparkovali. Záleží, kolik jich bude. Každý parkoviště má svou kapacitu. Ono je veliký. Jo, já si netroufnu říct, na kolik je aut, ale je rozhodně veliký. A mělo by se nám to tam vejít. No, když se nám tam nevejde, tak budeme parkovat na cestě a tak. No. A obchodníci a možná i vystavující modeláři, to si nejsem jistý, jak to bude zorganizovaný, tak je i vevnitř, je jako parkoviště. Takže něco, minimálně teda ty obchodníci, tak ty můžou dovnitř parkovat. A nevím, jestli jsme řekli tu nejdůležitější věc, kdy ten e-day bude. 4. října, myslím, že to vychází. Je to první říjnový víkend. No, musíme to posunout, protože bohužel na tom tradičním termínu je tam obsazeno. Tam něco pořádají, patrně nějakou zemědělskou výstavu. A takže jsme museli to o týden posunout. No. Tak zase jako budeme dál od dnu na to, takže modeláři si odpočinou. Co je, řekl bych, nevýhoda, je to, že se posouváme do té oblasti toho nevypočitatelného počasí. Protože druhá polovina září bývá celkem fajn, málo kdy prší ve skutečnosti. V prvním týdnu října už si myslím, že už se posouváme do času, kdy už tam může sprchnout. No. A třeba naprší štěstí. No. A samozřejmě na idei pak tam budou ještě takový, jako v rámci toho programu, tam budeme mít určitě nějakou specialitku, budeme tam mít novinku, kterou tam budeme předvádět, možná dokonce i 2. Prozradíte ji, nebo ne? Neprozradím samozřejmě, budu velice tajemný a neřeknu to do poslední chvíle, ale pracujeme na tom. Máme tady 2 projekty, které vysloveně cílíme na idei, abychom je představili na idei, aby byly na idei víceméně poprvé v prodeji. Což bude trošku složitý tím říjnem, protože si musí ještě promyslet, jestli to bude říjnová novinka, nebo zářijová, nebo dokonce listopadová, protože to je takový vzhledem k tomu našemu vydávacímu schématu
takový složitější, ale určitě to zvládneme. Pracujeme na tom velmi intenzivně, abychom to pro modeláře měli. A bude se jim to líbit, jsem si určitě. Tak se máte na co jistý. těšit. Řekli jsme všechno o ideji? Máte pocit, že bychom měli ještě něco zmínit? Asi. Já ne. Dobrá. Ale jo. Řekl bych ještě jednu věc. Jo? Že Litoměřice jsou hezký město. Určitě vám dáme pár tipů na to, co navštívit v Litoměřicích. Rozhodně a v okolí. Je to trošku jiný, nic proti Milovicím. Milovice mají jaký něco do sebe, ale je tam málo hospod. A v Litoměřicích je dostatek hospod, dobrých hospod, takže modeláři budou mít kde sedět, kde si budou moc povídat, kde budou moc nadávat. Jak je to zase něco špatně? Jak je to blbě někde. A zároveň i pro nás to bude možnost udělat nějakou lepší tu předparty, ať už ji uděláme v tom areálu nebo někde jinde. Protože když tam bude mít ten stan, že jo, tam můžeme sedět, můžeme tam dělat nějakou show, tak jak to bývalo třeba v Brně. Takže si myslím, že ten areál a to město, ta lokalita, nám nabízí propojit takový pozitiva všech ostatních výstav, kvůli kterým tam lidi rádi jezdí. Třeba do Mošoně lidi jezdí podle mě vysloveně proto, že tam je dost hospod. A lázně, ne? No, mají tam lázně. No, v Litoměřicích je když tak Labe. A to nedoporučuju. No, lázně v Mošoně bych nerozebíral, já tam mám z toho takový jako traumatizující zážitky, ale jsou tam ty hospody. A když jdete večer po Mošoně, ať už je to v pátek nebo v sobotu, tak to je narvaný modelářema. Já jsem dokonce zjistil, že některé ty hospody otevírají jenom, když jsou tam ty modeláři. Jsem tam byl, když tam nebyla modelářská výstava. A mrtvo. Tam bylo úplně mrtvo, ano, přesně tak. Tam nebylo nic otevřeného, tam byl problém najít hospodu, kde se naobědváte. A což nás v Litoměřicích nepotká, tam je otevřeno furt. Jo. A jsou tam navíc různé památky, takže můžete vzít modeláři manželky, děti. No jak je to se zázemím pro děti? No to u nás bude tak jako standardní, takže nic moc. No. Možná tam litoměřický modeláři, tuším, že nabízeli, že by tam jako zorganizovali nějaké třeba lepení pro děti, což by mohlo být fajn, ale jinak je to spíš o tom je někam vzít. Ale jsou tam hrady, jsou tam Ploskovice, tam na Ploskovicích mají třeba spoustu pávů. Nebo Terezín. Terezín je taky zajímavá věc. Ale ne pro děti. No jo, tak třeba malá pevnost je jako ponurá, ale ta velká pevnost je jako zajímavá věc. Jo. Tam jako ta fortifikace kolem Terezína, to je jako fascinující záležitost. Myslím si, že modeláři by to neměli minout, ať už letos nebo příští rok. Rozhodně Terezín stojí za vidění. Jako pro milovníky vojenské historie je to úžasná věc. Jo, já to tam miluju. Jako já jsem tam ještě nebyla, jsem ostuda. Tak tam jděte. Je to jako v té Mošoni, když tam není výstava. Chcíp tam pes, možná i dva. Jo. Ale je to hezký město. A je takový velmi autentický. Tím, že není ještě opravený, možná ho jednou někdo opraví, stát, památkový úřad, a bude z toho celoevropská turistická destinace, jakože jistá tendence vozit ty turisty do té malé pevnosti tam je. Ale ta velká pevnost, ten základ, to město pevnostní, je to úžasná věc, takže to bych doporučil. No. Pak tady máme spoustu hradů, zřícenin, zámků, jsem říkal Ploskovice, že jo, a máme tu i Libochovice, takže ta historie je tady pěkná. No. Takže o výlety nebude nouze. Rozhodně. Okay. Já myslím, že jsme si budeme se i snažit, abychom jim dali doporučení. Na hotely, určitě. Na hospody, na hrady, na zámky a tak. Jo. Třeba kousek od Litoměřic má náš šéf nástrojárny Statek. Má tam asi 300 ovcí, koně. Pěkný. Můžeme mu tam naposílat ty děti modelářství. Takže vypadá to, že jsme si řekli všechno, co jsme chtěli. Takže už můžu jít. Takže už můžete jít a já tady přivítám za chvilku Kubu Nademlejského. Tak díky a za měsíc zase se uvidíme. Nashledanou. Nashledanou. A ahoj, máme tady Kubu Nademlejského. Čau, ahoj.
který nám bude povídat o doplňcích na leden a únor. Tak bychom mohli začít tím pěkným lukem. Fotila jsem, vypadá pěkně detailně. Myslíš luka na Spitfire? A pardon, ano, Spitfire 8. Ano. Jo, no ten je moc pěkný. Ten luk je veliký a u těch velkých luků v tom měřítku 1:24, 1:32 to krásně vyzní. Je tam hezky ostrý detail tisku, ty tisky nám vycházejí fakt dobře. Dělali jsme už luk na Spitfire 9, ten byl taky moc pěkný. Fakt to modelářům doporučuji. Jestli ho máte, tak si ten luk určitě kupte nebo ho prozkoumejte minimálně. Stojí za to. Ještě jenom dodám, že součástí takovýhle luk sad jsou i leptaný pásy z oceli a ty taky stojí za to. Jsou moc pěkný. Skutečně ty velký detaily. Jo, čím větší, tím lepší. Jo, čím větší, tím lepší. A další doplňky jsem viděla, že děláme na japonské lodě. Jo, pokračujeme v té sérii doplňků na lodě. Dělali jsme už doplňky na americké lodě. Tam jsme hlavně použili sady, které jsme měli nakreslené do Arizony, ale teď se vracíme zpátky k japonským doplňkům. Už jsme vydali kanóny na japonské lodě. To byly vlastně jednojčata a dvojčata na kanóny zkrátka. A teď jsme k tomu přidali trojčata, které jsou takový typický už třeba pro větší lodě. A přidali jsme ještě ventilátory. Těch ventilátorů je tam několik typů, myslím, že víc než 10 typů je tam těch ventilátorů v sadě a jsou to skutečně ventilátory, které se objevovaly u malých torpedoborců, křižníků, bitevních lodí. Je to zkrátka sada, kterou využije každý, kdo má nějaký japonský lodě. Má rád japonské. Z druhé světové války teda. Co ještě máme v 3D tisku zajímavého, co by si vypíchnul z toho měsíce ledna? Z toho lednového tam máme ještě motory na 109 G10. Nakonec jsme šli tou cestou, že jsme ty motory udělali 3 typů. Udělali jsme je na verzi MTT. A mluvíme v jakém měřítku? V měřítku 1:72. Je to teda motor na 109 vyrobenou ve fabrice MTT Regensburg. Máme motor na 109 z fabriky VNF a máme motor na 109 G10 Early. A v této měsíci v lednu vydáváme 2 ty motory. Udělali jsme to hlavně kvůli tomu, že se ty motory lišejí v krytech. Tam jsou zásadní rozdíly v krytech motorů, který reflektují ty verze motorů, který jsme vydali. Koresponduje to vlastně s plastama. V plastech je taky několik typů. To je na naše modely? Jo, je to na naše modely a znova tu sadu můžu modelářům i třeba začínajícím doporučit. Je skutečně mnohem jednodušší, než bývaly třeba motorové sady dřív, když byly odlejvaný, protože zkrátka byl problém tu sadu udělat tak, aby byla dřív, aby byla hezká a detailní. Dneska se nám to z tisku daří, že třeba ta motorová sada má jenom 8-10 dílů, tý 2 typicky a je pro modeláře jednoduchá na zástavbu, je tam fakt málo sad dílů v té leptané plančetce. Myslím, že tady možná jenom pár zámečků z leptu, aby byly jemný, ale jinak je ta sada z 3D tisku jednoduchá a doporučuji fakt i začínajícím modelářům. Ty jsi je přines? Jo, mám tady, teď na tu 109 tady nemám, mám tady motor na Mustanga, sadu, která vyšla v prosinci, myslím, jako prosincová novinka. Tady je vidět, tady mám takhle jenom snad to diváci uvidějí motor. Ukážeme potom asi detailně. Jo, zkrátka motor tam je z jednoho dílu, jako předek motoru a zadek motoru je z druhého dílu, jako druhý díl. Lože motoru celý i s požární přepážkou a s různými agregátama, které jsou okolo, tak je taky vlastně jako jeden díl. Já jsem tu sadu sestavoval do Eduardího Infa, myslím, že to bylo lednový info. Můžou se posluchači podívat na ten článek, na ten postup. Je to fakt jednoduchý. Jo. Fakt jsme se snažili, aby jsme ty sady zjednodušili, zkrátili.
jejich stavbu zlepšili a myslím si, že se to modelářům musí líbit. Už máme některé pozitivní ohlasy na ten motor a myslím si, že ty motory na tu 109 budou taky velmi dobře přijatý. Co se týče lednových sad, tak tam jsme ještě udělali docela velkou porci doplňků na IAR 8081 od IBG. Rozhodli jsme se, že těch sad na ten model zkrátka uděláme víc, protože si myslíme, že má dobrý prodejní potenciál. Že IBG ty modely dělá slušný, podle nás dobrý kvalitě, prodávaly se nám dobře doplňky na jejich Focke-Wulfa 190D Toru a tady si myslíme, že by to taky mohlo být dobrý. I když teda IAR 80 je asi menší tahák než Focke-Wulf 190, ale třeba to taky bude dobrý. Dali jsme tomu šanci. Ještě teda máme z těch sad, který bych chtěl vypíchnout, tak tam je sada masky pro stvárnění. Mám teď tady můžu ukázat na 109 ty náběžné hrany. Jestli nám tam nepřekáží mikrofon, já to dám vejš. Náběžná hrana má takhle vlnku. Takže to teď modelářům pomůže. Takže máme masku. Často se nám vozívali modeláři, že vlastně nevědějí, jak to dobře stvárně, nebo je to obtížný. Musí si buď to nastříhnout tu masku tak, aby ty oblouky mohl udělat, nebo to dělali různě takovou jako hmotou, kterou na to nandavali. Takže máme hotovou masku. Takže jsme vyslyšeli jejich prosby. Jo, vyslyšeli jsme prosby, tak jim nasloucháme. A udělali jsme takovou masku a doufám, že se taky modelářům bude líbit a zpříjemní jim stavbu toho modelu. Já mám tady schovanou techniku, což jsme viděli lepty. Tak. Co se týče sad techniky, máš tady ještě moc hezkýho flaka. Ano, na únor. Na únor je tam moc hezký flak. Typicky na tom flaku, ale i na všech jiných sadách, které jsme udělali, snažíme se teďkon trošku přistupovat k těm sadám leptů jinak na techniku, než jsme přistupovali dřív. Ozývali se nám modeláři, že třeba byly v sadách plechy, které nevyužili, které zkrátka si nemysleli, že jsou to pravý, co by tam v těch sadách mělo být. Tak jsme se rozhodli, že budeme dělat hlavně věci, které jsou vidět, které modelář skutečně jako využije. Snažíme se o to. U toho flaku je to krásně vidět, tam typicky prostě ty krycí plechy, detaily, potom asi na fotkách ukážem, ten koš, který je tam takový hezký, jemnej z toho plechu, ale i ty krycí plechy, které zkrátka v plastu byly tlustý, modelářům by se určitě nelíbily, tak ty jsme se rozhodli udělat z leptu. To je moc pěkná sada. Ale i tady u té ostatní techniky, zase tady u toho, myslím, že to je Eitan, tak u něj jsme se rozhodli taky zase udělat plechy. Doufám, že jsou z téhle strany. Tak jo, zase detaily, které jsou tenčí, které zkrátka z plastu jsou tlustý, nejsou tak hezký, jo, nějaký mřížky. Jsou to menší sady, takže potom nestojí tolik peněz. Modeláři, jo, a pak má modelář, teda ví, že to koupil a má to skutečně tu hodnotu toho, že si nekoupil obrovskou sadu za hodně peněz a pak z toho třeba něco nevyužil. Takže teď to třeba budou menší sady, ale myslíme si, že ta využitelnost by tam měla být třeba 100%, řeknu. Jo. Že to skutečně má smysl. No a už bych asi skočil do února. Už si skočil flakem, no, takže můžeme. Jsme v únoru. V únoru tam vychází spoustu sad na P40. Určitě musím jmenovat motor, který si myslím, že se nám fakt povede, a ten bych nás taky chtěl pochválit, nás tady chválím celou dobu skoro. O tom jsme si povídali minule, že? Jo. No, minule jsme ho spolu měli v digitální podobě, tak teď už ho máme ve fyzické podobě. Zase, jo, pokračuje to v té naší filozofii toho dělat ty sady jednoduchý, takže máme tady de facto celý motor z jednoho kusu. K tomu je jenom druhý díl zadek toho motoru, vlastně ty agregáty zadní, který doplňují dohromady celý ten motor. Dřív, kdybychom to dělali tím odlejváním, jak jsme dělávali dřív,
tak by zkrátka byl složitý. Jenom tohle by bylo třeba z 5, z 8 dílů, řeknu. A ještě jenom takový detail, ten motor je dutý, takže není těžký, je i lehký. Nemusíte se bát, že vám to třeba způsobí nějaký zprohybání nožiček nebo něco podobného. Až tak by myslíš, to mělo vliv? No, někdy se modeláři bojí, že tam toho rezinu do toho modelu nacpou tolik, že to je tak těžký, že jim to určitě prohne nožičky. Tak u tady toho motoru se bát nemusí. Jo, máme tady i součástí té sady jsou samozřejmě kryty. Jo, tady znova to je tak složitý díl, který by dřív odlejváním zkrátka nešel vyrobit. Mm-hmm. Jo, mám tady vlastně i sadu rádia do P40, která je teda až březnová novinka, ale modeláři se často ptají, co ještě bude na P40, co ještě uděláte. Tak to rádio už tady mám připravené, to jsou první zkušební tisky. Máme tam ještě rozpracovaný zbraňový šachty do P40, máme tam rozpracovaný kokpit. Jo, to jsou všecko sady, na který se modeláři hodně ptají a který vás ujišťují, že budou. Rozpracovaný kokpit? Jo. Na ten jsme spolu koukali taky. Koukali právě, myslela jsem, že už tak, je... No, konstrukce je hotová, ale trvá nám tam poměrně dlouho příprava na tisk. To je taky zase, co se modeláři ptají, říkají, když už jsme viděli 3D, když už to musí hotový. Ta příprava na tisk občas fakt trvá. Mm-hmm. Snažíme se nad tím přemýšlet, neděláme jenom to, že bychom vzali to hotové 3D a prostě pod něj naflákali podpory a poslali to do výroby. Snažíme se u toho přemýšlet, aby i to sundování z těch podpor pro modeláře byla jako zábava, když to tak řeknu, protože celý by to mělo být zábava, ale aby to nebylo tak složitý. Aby to šlo jednoduše, aby to prostě odsejpalo a aby si mohli užít spíš tu stavbu samotnou, než nějaké oddělování, podpor a tak podobně. Jo, mám tady ještě na ukázku sedačky. To jsou sedačky, které jsou přímo ve stavebnici v Royal Classu. Myslím si, že když jsme spolu dělali poslední podcast, takže jsem je taky ještě neměl v ruce. Ještě tam nebyly pásy, když jsme se koukali. Jo, nebyly tam pásy. To je taky teď poslední, řeknu, rok nový přístup k doplňkům těch sedaček, k těm sedačkám. Pásy děláme součástí sedaček. Modeláři to přijali, řekl bych, velmi, velmi pozitivně, velmi dobře. Máme na to velmi dobrý ohlasy. Je to pro část modelářů jednodušší způsob toho, jak tam ty pásy stvárnit. Zkrátka je to celý nastříkají, pak si pásy vybarvějí štětcem a mají hotový. No, když to zase některý modeláři říkají, že prostě se jim s tím nechce barvičkovat, zase chtějí lepit ty hotový pásy z leptu, takže jsme se rozhodli tak, že budeme zatím dělat prostě obě verze. Jo, vždycky bude verze, která bude pojmenovaná, že tam ty pásy jsou a verze sedačky bez pásů, kde teda v součástí té sady jsou zase ocelový pásy, kde si to zkrátka ten modelář může stvárnit, jak chce. Na P40 máme i leptané klapky. To je taky jedna asi ze sad, po který se modeláři budou ptát. Tištěný zatím dělat nebudeme, tam pracujeme na tom, aby jsme vyvinuli zkrátka materiál vhodný pro ty klapky. Změnilo se něco od té doby, co jsme spolu mluvili s tiskárnama? Máme teď na cestě nejnovější tiskárnu, co se týče jako tisku doplňků, nebo tiskárnu typů, který různé firmy používají na tisk doplňků, na 3D tisk, takovéhle věcí, které využíváme my. Je to, řekl bych, nebo já doufám, že to je nejlepší tiskárna na světě, co se teď objevila s rozlišením 16K. Ta bude umět co lepšího? Ta bude mít mnohem kvalitnější tisk. Jo. Snažíme se pořád pracovat nějakým způsobem, zlepšit kvalitu tisku zkrátka. A myslím si, že tady ta tiskárna k tomu pomůže. Že už teď ty tisky jsou opravdu krásný, kvalitní. Když se dočkají věcí z nové tiskárny, víš to? Mohlo by to být třeba na dubnový, květnový novinky. By jsme mohli něco z série tiskárny už modelářům nabídnout, vytisknout. Myslím si, že když všechno dobře půjde, tak by implementace těchto tiskáren mohla být poměrně rychlá ve firmě a ten tisk můžeme opravdu brzo zlepšit. A nebude to třeba jenom
nebo podle těch parametrů, které ta tiskárna má, tak by to nemělo být třeba jenom 2x nebo 3x, ale o kvadrát vlastně. Mm-hmm. Takže doufám, že se mají na co těšit lidi. No a co z leptů? Máme tam Z leptu ještě 109? jsem tady se rozhodl vypíchnout sadu na 109, 32, je to vlastně model od Hasegavy, ale přebalila polská firma Hobby 2000. Je to taková jako reinkarnace starší věci, když to tak řeknu, ale tady ta 109 F je, řekl bych, nejlepší 109 ve 230, která je, tak jsme se zkrátka rozhodli ty lepty udělat znova, zrevidovat je podle nejnovějších poznatků, které o té 109 jsou, protože tam byly nějaké chyby, co zkrátka se objevilo. Myslím si, že ty sady byly minimálně 10 let starý, takže jsme zkrátka zrevitalizovali a vydali jsme je znova. A co v těch leptech najdou? Exteriér i interiér? Jo, je tam exteriér, interiér. Součástí toho exteriéru je fakt hodně různých klapek, chladičů, všecko zase podobně jako u té techniky. Co bylo z plastu tlustý nebo ošklivý, tak jsme se rozhodli nahradit a je to docela výživná planšeta, bych řekl. Dobrá. Máš ještě nějakou zajímavost z ledna? Ještě Teda z února, pardon. Nemluvil jsem o podvozkové šachtě na P40. Jedna už vyšla jako únorová novinka. To byla ta jak zahadrovaná? ji říkáme, zahadrovaná. A další měsíc potom vyjde ta nezahadrovaná. Jo. A asi jako poslední bych chtěl tady modelářům ukázat připravovanou šachtu rotačáků v A10. Je to teda A10 od Academy. Uděláme ten rotačák i na A10 od Great Wall Hobby. Je to jedna z největších sad, kterou jsme kdy vydali. Ta kanonová šachta je asi takhle vysoká, takže modeláři asi vidí, že takhle vysoký, asi ani nemá, takhle velký ani máme možná krabičky. Nevím, do čeho to budeme balit. To bude v jednom kuse, ne? Ta šachta je skutečně z jednoho kusu. To, co je vevnitř ní, ne, ten rotačák s tím nábojovou schránkou, nábojovými pásama, ale ta schránka, co je uvnitř, co v ní drží ten rotačák, tak to je z jednoho kusu. Mm-hmm. To je největší tisk, který jsme kdy udělali. Myslím, že se tisknou po 8 na tiskárně ty šachty a že to trvá, ten tisk, myslím, 17 nebo 18 hodin. Jeden. Takže to je jedna z největších sad, kterou jsme kdy vydali. Možná asi největší. S největším dílem. Takže to bude novinka na březen a určitě jeden z našich jako trháků nebo technologicky nejvyspělejší sad, jaký jsme jako vydali. Když ti to tady takhle vezmu, to pak přikryju nějakým panelem? Ne, nepřikryju to. Ty kryty k tomu taky máme, já jsem si je sebou nevzal. Že to vypadá skvěle, ale mnoho modelářů to přikryje. Ne, ty kryty vlastně jsou vyklápěcí, jsou na pant, takhle se vyklopí. Jo, takže potom, je možnost to vidět. Když ta A10 leží, tak má vlastně takhle vyklopený dolů ty kryty. Jo. Kdyby to přikryl, tak by to fakt stálo za to. No. Často slýchávám argument, ale ten pocit, že tam je. Jo, to je pravda. No ono už takhle někdo prskal, že je to vlastně ze spoda té A10, že to vlastně není vidět, proč to vlastně děláme. Tak já si myslím, že když modeláři často dělají, že si to dají třeba na zrcadlo, jo. Tak to bude moc pěkný, si myslím. Tak jo, Kubo, já ti děkuju za vypíchnutí zajímavých novinek na leden a únor. A mějte se pěkně, napište komentáře, jestli vás něco zajímá. A zase příště. Ahoj. Mějte se, čau.